Na veletrhu IFA si právě prohlížíme tu nižší ze dvou novinek, kterou představila čínská společnost Huawei, a to je Huawei Ascend G7. Letošní model G6 v podstatě se nedá označit za předchůdce tohoto telefonu, protože ten telefon byl mnohem kompaktnější a v podstatě směřoval trošku jinam. Tohle je telefon, který využívá velké plochy displeje, který má hloubku 5,5 palce, jedná se o IPS panel s rozlišením 720x1280 bodů. Jednak je k dispozici v této černé variantě, kterou vám tady primárně na kameru ukazuji, ale řekl bych, že černé, černošedé, ale řekl bych, že trošku pěknější, taková atraktivnější je tahle ta světle stříbrno bílá varianta. Všimněte si, že záda jsou opět kovová, stejně jako u nového fabletu Ascend Mi 7. Ta záda jsou tedy ještě na bradách potom oddělená takovými plastovými plíšky, to protože v těchto místech jsou opět umístěny antény. Takže takto vypadá ten telefon, co se týká designu. Je to zaoblený, poměrně velký telefon s 5,5-palcovým displejem, ale s kovovými prvky, a myslím si, že vypadá velmi atraktivně. Navíc se také velmi příjemně drží v rukou. Ta tloušťka toho zařízení dosahuje 7,6 mm, takže je to i velmi tenké zařízení, hmotnost 165 gramů, asi na tuto velikost nic mimořádného. Telefon působí velmi příjemně. Co se týká vnitřní výbavy, na kterou není vidět, tak uvnitř je použit Qualcomm Snapdragon 410, což je docela překvapení, že Huawei tentokrát neosadilo žádný vlastní procesor High Silicon Kirin. Je zde tedy Snapdragon 410, který je schopný jak 32, tak i 64 bitových instrukcí, což může být potom vhodné třeba při použití s novou verzí Androidu L. Uvnitř zatím máme Android 4.4, opět je tam ta nová nadstavba Emotion UI ve verzi 3.0, což je inovovaná nadstavba s plochým designem, s některými funkcemi, které se mohou hodit. Bohužel já tady teď nemám zamykací plochu, je tady nainstalován takový spořič s prezentací, ale v některých ohledech nemohu si pomoct, to trošku připomíná iPhone, jednak je to ten plochý design, poloprůhledné nabídky, vyskakovací foldry. Vidíte, že k tomu iOS to nemá úplně až tak daleko. Na druhou stranu, myslím si, že to není něco, co bychom měli Huawei vyčítat, protože ten plochý design prostě prostupuje dneska do toho biznesu ze všech stran, a nejenom do mobilního, i do dalších. Takže v tomto případě 16 GB vnitřní paměti, která se ovšem dá rozšířit paměťovou kartou. Tady máme dva sloty, jeden na simku, jeden na paměťovku. Máme zde taky ovladače pro hlasitost a vypínání telefonu, a jinak na ostatních bocích téměř nic, na spodku jenom micro USB a na vrchní straně 3,5 mm jack. Ještě jsem vám neřekl, že uvnitř je 3000 mAh baterie, to znamená baterka s docela vysokou kapacitou. No a tento telefon má taky k dispozici 2 GB paměť RAM. Podporuje Wi-Fi, máme zde GPSku, v tomto případě se nedostalo na NFC, ale nechybí, a to je dobře, podpora LTE, protože v podstatě i telefon střední třídy od Huawei, které se specializuje i na výstavbu sítí, tak by tuhle tu funkci měl poskytnout. Huawei se opět soustředí na fotografii, a to nejenom ten zadní 13 megapixelový foťák s autofokusem, ale také na přední selfie, nebo dokonce groofy, což je skupinová selfie, takže přední foťák má rozlišení 5 megapixelů a opět spoustu doprovodných funkcí, díky kterým si ty selfie fotografie můžete vylepšit. Co je zajímavé na závěr a co by mohlo rozhodně potěšit české uživatele, že s tímto telefonem se pochopitelně setkáme na českém trhu a mělo by se tak stát v průběhu letošního podzimu za cenu okolo 8000 korun. Více informací o této novince Huawei Ascend G7 na www.mobilmania.cz.